Takže čau, já vás vítám u mého druhého hardcoreu. Sakra, jsem se píše. Minulý díl to na Face, teda na Skype, je to na Faceu. Něco už jsem tady nahrál, jakož hardcoreu jsem točil a teďka točím asi po čtvrté, jakož se mi vždycky vypne Java. A tam jsem našel NPC vesnici, takže jsem tam byl. Celý jsem trošku prostější, ale byl jsem tam, přišel jsem dom a měl jsem tady zombika a 2 skeletony, takže si dobím životy. Já vás spíš čekám, až se mi dobí životy, abych ho mohli mlátit. Jak se asi příště budu vypínat Skype, no teda Face, Skype mám teďka, že jsem offline, takže by mě někdo psat neměl. Lopatkou. To si není nejlepší nápad, ale nic jiného nemám. Nevím, jestli si mám vyrábět meč z železa. Teda, sorry, z zlatou, sorry. Bych do něj mohl jít. Za tak silný není. Dobrý, on tady není. Takže to byl fail. Ale ty schody bych mohl oddělat, nebo aspoň takhle zadělám, aby se sem nikdo nedostal. Hop, tak. A osvětlím si to tady ještě. Hop, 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 tak. A jo, dobrý. To už se mi zatím přetavilo, protože jsem šel do NPC vesnice a nechal jsem to přetavit. Takže si konečně udělám sklo. Aleluja. Jinak příště, co budu natáčet, nevím. Možná to zase bude Blabberbuster s DJem Fraktusem. Nebo to bude Hardcore, nebo to bude Call of Duty Modern Warfare 3. Kdo ví, já to nevím. Vy to nevíte. Rozhodnu se, až co teda nebudu, nebo spíš až nebudu mít co dělat, tak to natočím. Takže dům už by byl skoro dostavěn, akorát si teda vykraftím ještě. Ještě si vykraftím sekirku. Jakož teď si to chci trošku předělat, jak to tady mám udělané. Tady takhle. Ten plot chci hlavně zničit, to se mi fakt nelíbí, jak to je takhle udělaný. A hodím si tam asi 2 dveře. Teď jsem mal zničil to. Takže to tady asi zazdím. A vyspím se. Hop. Nebo takhle budu mít 1 dveře. A vyspím se. Tak pěkně se jí spíme. A doufám, že teďka už se mi to teda nevypne. Mám kalhutky. Tak, teď by se mi to vypnout nemělo. Dělám si česku, jo, to už tady mám. A hodím si tam pl. Hop, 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 hop. Oh my god. A vezmu si sekirku a jdu na dřevo. Jo, mám, takže si vytvořím sekirku. Hop a hop a hop. Nevím, co mám říkat. Hop. Tak a jdem na dřevo. Jakože máme celkem málo, doufám, že nechcipnu. Tak to je hustý. Další skeleton. Jo, už hoří, dobrý. Nesnáším skeletony, nesnáším prostě všechny zombiky. Nejradši bych je vypnul v hardcore, ale to nejde. Splitujem. Jídla máme dost. Do toho dolů vážně teďka nepůjdu, jelikož bych to chtěl aspoň do toho 3. dílu dotáhnout. Takže tam teďka nepůjdu, podívám se, no ještě si zabiju prasátka. Chodinky. Teda. No, to je jedno. Určitě už jste slyšeli o updateu Minecraftu a že vlastně to přidává. No nevím, co to všechno přidává, ale no to, co jsem slyšela, tak
sorry, tak bylo, že nějakou kočku nebo nějakou lišku, potom to přidává něco jako glowstone, akorát když k tomu dáte redstone, tak se to teprve rozsvítí. A potom... creeper! Už bouchnul. Já mám trošku slumené zvuky, takže bych se mohl dát trošku hlastit. Dobrý. Nesnáším creepery, prostě nesnáším všechno, co bouchá a co mě může zabít. Ale to už k tomu patří. Jo, že to přidává tu kočku, ty bloky, jo, potom něco jako zapalováš, nějakou firekouli. Potom, že zombíci můžou otevírat dveře, takže jsou v NPC vesnicích takový velcí golemové. Vypadá to jak Yeti. Jinak, asi natočím tutoriál nějaký, nevím jaký. Vůbec nevím jaký. Vlogy asi natáčet nebudem, jelikož si chcem aspoň chvíli udržet v anonymitě. Už je to tak. Fajn, že mi sem zase někdo nevleze. To už se mi taky párkrát stalo. Jinak natáčím už 6 minut, což je celkem dost. Jo, já to dopovím, on mi sem někdo vleze, ještě jsem tam to v rychlosti stoupil. Takže doufám, že to nebude nějaký mosto. Máme dřeva. Nevím, něco jsem chtěl udělat, ale nevím co. Jo, oddělat tady tohle. To se mi tam fakt moc nelíbí. A ještě se skočím pro louče a osvětlím si tady to pod mým barakem, jelikož nechci slyšet zvuky zombíků pořád, když vlezu dom. Oni by se tady ani vzpomenout nemuseli, ale to je jedno. Vlezem. Ještě si tady takhle osvětlíme, pěkně, no, pěkně baráček, máme 7 těch starčů. Tak, tady mohla stačit a jdeme se podívat do toho dolu, protože nutně potřebujeme uhlí. Takže třeba narazíme hnedka za začátku na uhlí, třeba bude až někde zadu, ale dozadu se mi jít nebude chtít, protože nechci umřít. Což nechceme nikdo, ale stejně jednou musíme umřít. Tak pravil DJ Fraktus. A, tak. Trošku fail. Já říkám, že možná narazíme na uhlí hnedka za začátku, a ono tady hnedka za začátku je, ale tak jako dobrý. Au. Tyhle zvuky nesnáším. Proč tam musí obejít? Komu se to líbí, tak ať napíše pod video. Komu se to líbí? Ne, to komu se to líbí. Pokud myslíte to, ale komu se líbí ty zvuky, jo. Teď tady máme iron, ale kopat to vážně dřevěným krupem nebudu. Tam se mít nechce, tam se bojím. Teď skočím z barák, podívám se tady ještě, co je. Třeba tam bude. Potřeboval bych najít nutně vodu. Tam sice voda byla, ale byla celkem daleko. Dobrý, voda. Ach jo. Hele, vlna. Budeme mít vlnu. Už natáčím 8 minut, takže zabiju ještě tu druhou krávičku, teda ovečku, sorry. Je mrtvá. Vrátím se do domečku a zakončím to. Hustě. Příští díl teda bude výprava do dolu. Jo, výprava do dolu. A teď si stoupnu takhle, dáme vpíjet. A já se s vámi loučím a budu se s vámi těšit u dalšího dílu. Čau.